Ahoj, vítám vás u nového a zároveň prvního videa z Airsoftu. Já hraju s mojí M4 proti mému kámošovi, takže je to 1v1, který má taky M4. Je to první video z Airsoftu, takže nečekejte nic tak dobrého, ale stojí to za to. Tak si užijte video, dejte odběr a like a jdeme na to! Jak začala hra a vyběhl jsem, díval jsem se, kam bych mohl asi nejlíp schovat, nebo kam bych mohl jít. A nakonec mi to napadlo křoví, který jsem vlastně prošel a šel jsem postupně dál a dál. Až vlastně jsme se setkali a zahájili jsme vlastně obětrnou palbu. Tady teda můžete vidět, že už střílím, ale protože je to na velkou vzdálenost, tak se ani nás netrefil. Takže tady se potom rozhodu, že přeběhnu takového malého zákopu, který vlastně vedl po celé délce hřiště, dá se říct. Asi to byla nějaká vysklá říčka, nevím co to bylo, ale postupně jsem to vlastně dostával až k nepřítelovi. Jsem potom už teda přivedli pěknou přestřelku, takže tady to teda máte. Tady už vlastně můžete vidět takovou malou budovu, to je spawn nepřítele, je vlastně podobná jako v té, kde jsem začínal právě já. Vlastně jsou tady takové malinké dvě budovy a pak je tady jenom les, takže to jsou vlastně spavny. A tady teda už jsme vlastně zahájili tu velkou palbu a tady už je teda ta pořádná přestřelka, kde se rozhodlo, kdo vyhraje a kdo prohraje. Thank you.
mám. Takže trpě mi teda skončili, jak jsem mohl vidět, tak jsem prohrál, dal mi hezký kill, takže teď mi tady šli balit, takže to bude i poté bylo všechno. Vím, že ta hra nebyla mega moc dlouhá, v realitě samozřejmě měla asi půl hodiny, ale musím to třeba, aby bylo aspoň trošku zábavné a nebylo to pořád jenom chození a dívání se, kde vlastně ten nepřítel je. Takže to tady bylo všechno. Děkuju moc Davidovi, tady máte když tak jeho Instagram, můžete ho sledovat. Má dva Instagramy, tak sledujte na obou dvou. To je vlastně s tím, který jsem hrál. Tak, jako dobrá hra. Takže díky, tady takhle ještě prostřednictvím videa. To bude teda už všechno. Dejte odběr a like a zatím čau.